Ahojte, připravil jsem si pro vás webinář, ve kterém společně projdeme, jak investovat, jak dělat finance v takovém jakože malém měřítku, v osobním, protože myslím si, že to je taková znalost, která se aspoň v našich končinách zatím moc nerozšířila a myslím si, že to je něco, co může hodně lidem pomoct v mém okolí a proto jsem dal dohromady všechny typy, triky a trošku teorie, na které stavím já své investiční rozhodnutí. A tento webinář rozhodně není nějakým šíleně velkým návodem, nebo pokud už naopak máte nějaké investiční finanční základy, tak vás třeba už některé věci nepřekvapí. Ale připravil jsem ho spíš jako takový all-in-one balíček znalostí, které se můžou hodit, můžete si z toho něco odnést, můžete z toho něco využít pro svá finanční rozhodnutí. V zásadě v zásadě budeme mít takové 2, 3 části v tomto webináři. Projdeme si takovou teorii o jak fungují finance, jak je povědomí o financích a investování v Česku. A potom navážeme na to, jak fungují trošku takové jednoduché investiční nástroje, které používám já a můžu ho s klidným svědomím doporučit každému. A na závěr uvidíte, jak takové zainvestování funguje. Ukážu vám přímo a doslova svoji tabulku, se kterou já pracuju. Ukážu vám tam, jak to investování, co to vlastně jako je. Takže uvidíte přímo transakci, kde zakoupím prostě ten investiční prostředek, se kterým se později seznámíme. A předeslám, že to je ETF na celý svět. A ten investiční prostředek nakoupím asi tam za 60 000 korun, takže uvidíte naživo, přímo natočnou transakci, takže vlastně uvidíte end to end, jak to funguje, co to dělá a jak se třeba mě s tím dařilo za posledních 4-5 let. Takže uvidíte podle mě velmi hezký obrázek toho, jak to můžete i vy využít v svých investičních a finančních rozhodnutích. OK, takže já si tady přepnu. OK, takže jak na finance a investování. Mám tady takové fousaté přísloví. Dej člověku rybu, nakrmíš ho na den, nauč ho ryby lovit, nakrmíš ho na celý život. Prý je to čínské přísloví. Tvrdí ChatGPT, neověřoval jsem. Hnedka do začátku myslím, že je důležité si zrekapitulovat, proč je v Česku nízká finanční gramotnost. V Česku vlivem minulého režimu nedošlo k dobrému zakořenění těchto finančních znalostí a tím, že tady dlouho nebyl finanční trh a byl tady do jisté míry takový státní paternalismus, kdy lidé věřili, že stát se postará a samozřejmě nedostatek informací o tom, jak takové věci vůbec mají fungovat. Tohle společně s divokými 90. lety a transformací ekonomiky, kdy rychlá privatizace, vznik nových finančních produktů a nedostatečná regulace a podvody způsobily, že pro lidi to byl dost velký guláš, co vlastně mají očekávat od financí a investování. A ty podvody byly velmi nepěkné. K podvodům se v tomhle webináři taky dostanu, protože si myslím, že je velmi důležité rozumět, co dělat, ale ještě důležitější je, co nedělat. Takže projdeme si i podvody a na co dávat pozor. A dalším bodem je potom teda, že naše společnost zde v Česku a blízkém okolí nějak podle mě, je to můj názor, ale podle mě neporozuměla základům kapitalismu a tržním principům i v tom osobním měřítku. Takže je tady spousta mýtů a předsudků, co funguje, nefunguje. A čtvrtý bod, který považuji za takový komplikovaný a takovou černou kaňku na takové finanční gramotnosti je, že spousta finančních investičních společností silně hodně vydělává na neznalých lidech, že tváří se, že je to něco složitého, že to je nějaká raketová věda a v podstatě lidem vůbec nějak nepomáhají, spíš právě naopak. Pro pochopení, proč chceme investovat, je dobré i vědět, co nás možná čeká a na co se chystáme do budoucna. V Česku je taková speciální současná situace, kdy jsou tady
velké výzvy do budoucna, se kterými se budeme muset popasovat. A těmi jsou důchodové pojištění, které už dneska je spíš považováno za trochu takovou demografickou pyramidu. A není jisté, jestli nějaké, jak se říká, důchody vůbec ještě budou v budoucnu. Takže je zde na místě myslet na vlastní zajištění vlastními prostředky bez spoléhání na roli státu. Další velkou neznámou, kde bych si možná spíš vsadil, že to přijde, je značná daň z nemovitostí. Tím narážím na v současnosti žhavé téma nedostupnosti vlastnického bydlení pro spoustu lidí, kteří ještě nemají. A také na to, že v Česku jsou daně z nemovitostí velmi nízké ve srovnání s celým západem, kam směřujeme. A je dost na místě očekávat, že stát nějakou formou přijde na to, jak z lidí vymámit trochu víc penízků skrz danění nemovitostí. Už dneska máme v dohledu takzvané emisní povolenky. Ty budou mít velký vliv na ekonomiku a chod domácností, kdy spousta věcí pravděpodobně lehoulince zdraží vlivem těchto emisních povolenek. A to si myslím, že může být jakože takový problémeček do budoucna. Samozřejmě v český bytový fond je aktuálně úplně vyčerpaný a dostupnost za stav bydlení, jaká je teďka. A s nimi souvisí dost velká nedostupnost hypoték pro spoustu lidí. Print screenutý článek v rožku Češi věří penzijní iluzi ukázal průzkum, ale průměrného důchodu v 60 letech se nedočkají. Ukazuje, že už dneska novináři toto téma zvedli a že zdůrazňují, že opravdu není na místě čekat, že penze v budoucnosti bude tak bezpečným přístavem, jakým je dnes. Takže je to takové varování pro všechny, abychom sami zvažovali, jaké máme možnosti i mimo garantovaného příjmu od státu. Ale abychom nebyli jenom negativní, máme zde i spoustu dobrých zpráv, které se týkají Česka. Máme dobré ratingy, máme tady zodpovědnou fiskální politiku, nízké deficity a spousta konsolidačních balíčků a ukotvování fiskálních pravidel nám dost pomáhají k dobrým ratingům. Přestože to v médiích moc často není slyšet, protože lépe se šíří negativní zprávy, Česko je velmi silná konkurenceschopná ekonomika. Máme tady silnou průmyslovou základnu, kvalifikovanou pracovní sílu i stabilní bankovní sektor. Zároveň je i zadlužení relativně na velmi nízké úrovni ve srovnání s jinými státy. A to je dobře. A Česká republika odolala už mnoha krizím, takže třeba zvládnutí pandemické krize nebo jiných energetických šoků a vlivem vpádu Ruska na Ukrajinu. A to všechno může jenom podpořit vlastně tu naši vizi, že Česko určitě není nějakým otloukánkem. Mezi další dobré zprávy, na které se můžeme i dívat, jsou i silný index prosperity, silná koruna, stabilní politická situace a takové vlastně tady trošku přílepek mám, že věřím, že do budoucna může silně zahrát kartami, i pokud přijde takové nějaký upgrade na nějaký průmysl, kolik to je, 3.0, 4.0, který by mohl přinést nějaký UBI, Universal Basic Income, takže univerzální příjem pro všechny, ale to už je takové věštění z karet. A samozřejmě už dneska najíždějící vlna umělé inteligence může dost výrazně vypomoci lidem v budoucnu. Takže myslím, že těch dobrých zpráv z Česka je víc než dostatek. Tady jsem si připravil pár grafů, třeba Index Prosperity Česka v rámci Evropské unie. Tyto pozice vůbec nemluví o tom, že by na tom Česku bylo nějak špatně. Stav ekonomiky naše pozice 9. v Evropě. Solidarita a důvěra ve společnosti jsme 10. v Evropě. Když mluvíme o Evropě, je potřeba si uvědomit, že Evropa je pořád mezi top místama na celé zeměkouli, kde lidi chtějí žít, takže být mezi první 10 až 20 znamená být hodně vysoko. Stav životního prostředí 19. Kvalita vzdělávání a výzkumu 12. v Evropě. Kvalita trhu práce 15. Finanční zdraví 10. a tak dále.
Obdobně našel jsem i další žebříček konkurenceschopnosti ekonomik, kde Česká republika je 25. ve světě. Jsme teda takhle třeba překvapivě před Rakouskem, Velkou Británií, Jižní Koreou a tento žebříček vlastně v čase ukazuje, že se posouváme celkem kupředu. A od roku 2021, kdy jsme byli 34. do dnes, kdy jsme teda na té 25. pozici, šplháme pěkně vzhůru. Tak a nyní se posouvám do takové druhé části webináře, kde projdeme nějaké základní čísla a střípky informací a útržky informací, které je dobré vidět podle mě pohromadě. Takže co se týče takového toho akumulování peněz třeba na penzi, už dnes se doporučuje měsíčně odkládat asi 6 000 měsíčně. Těch 6 000 měsíčně samozřejmě v čase roste, takže v budoucnu to bude více. A jako takovou prostě musíme do toho vždycky promítnout inflaci do budoucna. A pro inflaci jsem si připravil tady takový jakože jednoduchý slide, protože často lidi zapomínají, že inflace prostě tady je a bude. A v posledních 5 letech od roku 2020 byla 3%, 4%, 15%, 10%, 2%. Co to dělá s cenou? To je zajímavější. Vzal jsem tady jako příklad kus chleba. Vývoj ceny chleba kilového Šumavanu v roce 2020 27 korun řekněme, že stál před 5 lety. Tak z těch 27 korun se za 5 let stálo 37 korun. Tohle vlastně způsobuje ta inflace, že cena v čase rok od roku roste. Je to zcela normální proces, ale je potřeba prostě myslet na to, že ceny se hýbou a do budoucna se hýbat budou. Nemám to teď z hlavy spočítané, ale třeba za 20 let ten základní chleba bude stát 100 korun. A tím se ještě posouváme teda k zajímavým statistikám, kdy se vlastně můžete sami tak jakože poměřit, jak si vlastně stojíte ve svém finančním zdraví vůči průměru v Čechách. A mám tady nějaké čísla z bank. Samozřejmě nezapomínejme na základní poučku, a to je, že statisticky je většina z nás podprůměrných. Takže průměrná naspořená částka na osobu v Česku je prý 900 000 korun. To se týká však průměrné domácnosti, takže v průměru na 21 člena. A spočítají se tam spořící účty, investiční účty, penzijní a pojistné účty. Většina Čechů má rozložené úspory následovně. 40% na běžných účtech a termínovaných vkladech, 40%, a to není špatné číslo ve světě, 40% na investičních účtech a 10% v penzijním spoření. Tohle se třeba může časem zlepšit díky představení DIPu, nového důchodového investičního produktu, který byl nedávno představen. Průměrný čistý měsíční příjem domácnosti je aktuálně 45 000 korun, to je součet příjmu všech členů, včetně důchodků, mateřských, prostě průměr napříč celou společností. Ale investuje pouze 23% Čechů, s tím, že většinu investičních peněz drží lidé s vyššími příjmy, kteří tento průměr výrazně zvyšují. Jaká je teda realita pro většinu? Skutečná částka na účtech většiny Čechů je kolem 300 000 korun a méně. A jen 30% populace má na účtech více než 300 000 korun. Takže pokud se pohybujete vy osobně někde kolem těchto 300 000 hranic, tak jste kolem toho mediánu. Ale co je možná až alarmující číslo, je, že 77% populace nemá naspořeno téměř nic. Jako takový další finanční benchmark mám tady třeba data o tom, jakými úsporami disponují Češi. Do 100 000 korun jich má asi 50% Čechů, 100 až 500 000 korun má asi 30% Čechů, 500 000 korun až 1 milion má už pouze 10% Čechů, 1 až 3 miliony 8% Čechů a nad 3 miliony pouhá 2% Čechů. Zdroj je 2 roky starý už, je složité sehnat tyto data. A kolik Češi uspoří za měsíc? Těch doporučovaných 6 000 korun měsíčně na důchod tady podle té statistiky odkládá jenom sotva polovina. Konkrétněji
500 ušetří 17% lidí, do 2000 ušetří 32% lidí, do 10 000 ušetří 40% lidí a nad 10 000 korun ukládá pouze 11% lidí. A tím se už pomalinku můžu posouvat k investování. Teďka nedávno proběhla celkem zajímavá diskuze na to, proč lidi neinvestují, co jim v tom brání a z čeho mají strach, nebo jestli je ten strach v tom, že o peníze přijdeme, nebo jestli je strach o to, že nemáme dost peněz, znalostí a jak se vlastně posunout od spoření k investování. Tady jsem si vypsal strachy, využil jsem na to AI od Perplexity, takže ten asistent to nějak požvíkal a v bodech, můžete se s tom zkusit najít, se jedná o následující. Strach o ztrátu peněz, nedostatek peněz nebo znalostí, nepřehlednost platform, nízká důvěra, špatná vlastní zkušenost nebo chybějící motivace, vnímání rizikovosti nebo i jak to diverzifikovat, nebo třeba psychologické bariéry. A našel jsem další super diskuzi, kde lidé sdíleli své zkušenosti s tím, jaké hrozby při investování potkali nebo jaké lži zažili. Při investování často naráželi na vysoké vstupní poplatky nebo na pokoutné společnosti jako třeba Consec nebo Partners, které jim nevysvětlili přesně, do čeho investují, nebo na velmi nízké zhodnocování spoření, nebo na drasticky vysoké poplatky, nebo různé sankce za předčasné ukončení, nebo v minulosti zde byla celkem lavina investičních životních pojištění, které nezřídka nebyly úplně nejvýhodnější. A nebo naráželi na různé finanční poradce, které bychom mohli označit až za šmejdy. A jak jsem sliboval, mám tady 2 příklady, co třeba nedělat při investování. Jedním z takových příkladů, co nedělat, je kupovat si individuální produkty, kterým nerozumíme. V Česku se teďka začali trošku rozmáhat obchodování s dluhopisy, ale dluhopis je ve skutečnosti velmi složitý investiční produkt, od kterého by se běžní lidi měli držet dál. Hodně dluhopisů se šíří třeba na Instagramu v reklamách, kde se to tváří jako chytré rozhodnutí investovat do nějaké známé firmy, ale dluhopis opravdu je velmi složitý a nedoporučuji to žádnému amatérovi. Jeden z takových případů, který jsem i osobně pozoroval, byla společnost Future Farming třeba v Brně, která postupně, i přestože vybrala docela hodně peněz na dluhopisech, tak přestala vyplácet mzdy, přestala vyplácet dividendu a vlastně nakonec uzavřela všechny své aktivity a drobní investoři ostrouhali. No a konečně ta část, na kterou celou dobu čekáme, jak to dělám já. Není to nic magického, nejdřív osobní finance, velmi jednoduše. Na běžný účet tam přichází buď výplata nebo z podnikání finance. Nechám tam peníze na 1 měsíc, očekávané výdaje plus očekávané nestandardní výdaje jako dálniční známka, tramvajenka, pololetní předplatné do klubu a podobně. Potom na spořící účet tam se, jak se doporučuje, dobré držet takovou železnou rezervu na 3 až 6 měsíců výdajů, takže pokud třeba měsíčně máte výdaje 20 000 korun, krát 6 je to 120 000 korun na tom spořáku. Na taková železná rezerva, která je určená jakoby, aby tam byla. S tou se nehýbe. Na to používám ty běžné české banky jako ČSOBčka, Rbanka, Moneta, podle toho, kde zrovna mají výhodnější podmínky, která se mi víc pozdává a která lépe funguje zrovna. Na zahraniční platby a platby na internetu doporučuji, používám Revolut. To je takový průtokový účet, kde se nedrží peníze, to jen tam vždycky jako dobiju a zaplatím v cizině nebo kartou, nebo použiju jednorázovou kartu. Výborná věc na internetové platby nebo na méně důvěryhodné stránky. A na investování používám aplikace, neboli brokery teda, Portu, XTB, DeGiro a Interactive Brokers. Do začátku doporučuji začít s něčím jednodušším, hnedka uvidíte. Ale abych tady se zbytečně nemusel úplně všemu věnovat, spoustu termínů a spoustu dobré práce ve vysvětlování těchto oblastí odvádí
například blog Rozbité prasátko. Velmi doporučuji, myslím si, že je to velmi důvěryhodný zdroj informací, takže pokud vám některé slovíčka, co tady budu říkat, nebudou jasné, nebo budete potřebovat víc si dovzdělat nebo víc se v tom zorientovat, je to široké téma, já se tady snažím trošku to pokryt stručně a k věci a jako uchopitelně to, co se prostě dá dělat na denní bázi, to, co se dá dělat na osobní, měsíční třeba bázi investiční, to, co se třeba dá dělat v takovém malém měřítku, aniž bych musel být expertem, ale na rozbitém brasátku se dozvíte spoustu dobrých tipů, triků a porozumíte víc celé problematice. No a tím se dostáváme k tomu, jak investuju já. Já dělám úplně jednoduchou strategii, kterou dělá spousta a spousta lidí po celém světě, a to je kupování takzvaného ETF na celý svět. ETF je něco, je jeden kousek produktu, který v sobě má kousek od každé akcie po celém světě. Jsou tam seřazeny tak, že je tam od nejdražší po nejlevnější a to ETF roste a klesá s tím průměrem celého světového trhu, ale dlouhodobě se ví, že ten průměr celosvětového trhu průměrně roste prostě pořád. To celosvětové ETF má ještě jednoho takového často zmiňovaného jako takového protikandidáta, tím je S&P 500, to je ta 500 nejhodnotnějších společností v USA, ale já třeba osobně víc věřím na celý svět, než na jenom Ameriku. Co se týče toho celosvětového ETF, nejčastěji tam najdete pojmy jako ACVI nebo FTSE All World Index. Je to pořád ta stejná a samá věc, plus minus, a se jedná o stejnou strategii. Dá se kupovat pomocí jednoho ETF V2TVCE nebo pomocí dvou ETF IVDA plus EMIM. Já jsem začal historicky s tím IVDA plus EMIM, ale dneska už bych každému doporučoval spíš to VVCE ETF. To VVCE ETF je od Vanguardu, to je firma, která ho vyrábí a prodává a snadno ji najdete. Na internetu je spousta návodů. No a kolik teda to ETF vydělává, tedy beru to jedno z těch dvou, co beru já, to IVDA, které je dost podobné tomu celosvětovému. A třeba za posledních 5 let vydělalo 90%, to je před 5 lety bylo na hodnotě nějakých 55 až 60 a dneska je na hodnotě 103,69. A dneska je na hodnotě 103,69 nebo už trochu i víc. Co ta cena říká? No je to úplně jednoduché. Prostě, když to ETF kupuju, tak ho kupuju za tu tržní cenu v tom okamžiku, kdy ho kupuju. Takže řekněme, že jeden kousek ETF nebo všechny kusy, které jsem koupil v roce 2021 třeba stály těch 60, tak dneska je u toho brokera v té apce dokážu zpátky prodat za 103. Takže na každém vydělám zhruba těch 40 € při tom prodeji. Velmi jednoduché. A tím se už posouvám trošku k té své tabulce, kde uvidíte do detailu, jak to funguje. Já teda kupuju ETF každý měsíc, z toho, co prostě mi zbyde. Takže každý měsíc kupuju. Tomu se říká strategie dollar cost averaging. To znamená, že to prostě kupuju, ať už je to trošku výš nebo trochu níž. Je mi to jedno, protože vím, že ono to dlouhodobě roste, takže ETF, to jsem nakoupil v minulosti, já je vlastně jenom akumuluju, házím na hromadu. Vím, že prostě do budoucna porostou, že ta cena poroste a je mi jedno, jestli to koupím trochu dráž nebo trochu levněji, protože už dnes vím, že všechny ETF, co jsem až dodnes koupil, už dnes stojí víc, než za kolik jsem je kupoval v minulosti. Takže mi to stačí jenom přikupovat a čekat a dívat se, jak to roste. A až budu chtít si z toho něco vzít, tak to prostě odprodám. Nemusím prodat všechno naraz, prostě můžu odprodat kousíček, jedno ETF, 2 ETF. To jedno IVDA ETF stojí těch zhruba 100 €, to je 2,5 tisíce korun, takže když si budu chtít koupit mobil za 10 000 korun a budu to chtít zaplatit z těch investic, prodám 4 ETF a je to. Takže co jsem se díval do své tabulky, tak aktuálně mám profit na celém portfoliu za ty roky a teď to zní jako hodně malé číslo, jenom 16,7%.
Ale to je vlastně průměrný výdělek. Takže ty ETF, to jsem kupoval na začátku, na nich už jsem vydělal třeba 50%, ale na těch, co jsem kupoval teď nedávno, jsem vydělal zatím skoro nic. Takže ono to je ve skutečnosti velká částka, ačkoliv to na procenta nevypadá. Častou obavou je, že jestli teda ty akcie ještě porostou, kolik porostou do budoucna, kolik se na tom dá vydělat. A pravda je taková, že nikdo neví, všechno je to jenom věštba nebo prostě zkušenost a že tak systém funguje. Ale můžete dohledat jednoduše nějaké předpovědi. Třeba Vanguard dělá předpovědi pro celé třídy aktiv a Vanguard predikuje, že akcie v Americe v následujících 10 letech porostou něco mezi 3 až 5% každý rok. Dále predikuje, že světové akcie bez těch amerických porostou něco mezi 5 až 7% každý rok a rozvojové trhy porostou mezi 6 až 8% zase každý rok. Samozřejmě ani oni neví, kolik to přesně bude, snaží se prostě nějak spočítat a magicky vyvěštit čísla, ale pomůže nám to aspoň trošku jako takové pravidlo palce odhadnout, že kolik asi bude výnosnost do budoucna. A abych to už neprotahoval, tak jdem rovnou na to. Já tady budu ukazovat, jak používám brokera XTB, ale mám tady 3 příklady, které se vám můžou hodit. A řekněme, že portu je fakt úplně nejjednodušší, co doporučuji úplně každému pro menší částky do třeba 100-200 tisíc korun. A jakmile už chcete do trošku větších částek, kde už by vás nějaké drobné poplatky, co portu má schované v ročním poplatku, pálili, tak doporučuji přímo do brokera, kde si kupujete sami a třeba DeGiro, XTB nebo Interactive Brokers jsou výborní broukři. Portu je opravdu velmi jednoduché. Tam z českého účtu prostě pošlete peníze, buď mají tam i QR kód, nebo prostě pošlete peníze převodem a peníze se investují sami. Je to fakt jakoby, jako když přesouváte peníze z účtu na účet. Na DeGiro je to taky docela jednoduché. Tam znova posíláte peníze na jejich účet myslím v Německu nebo kde to je. A v rámci toho účtu musíte ještě teda udělat konverzi z korun na eura, za které koupíte to, předpokládám, že evropské ETF. Cestu, kterou já používám aktuálně do XTBčka, ta je malinko divočejší, ale oplatí se, protože ušetřím na konverzních poplatcích, takže je to cesta, kterou můžete taky zkusit a může se někomu hodit. Já z ČSOBčky posílám na Revolut, protože na Revolutu jsou dobré kurzy, na Revolutu to vyměním za eura, z Revolutu to pošlu zpátky na eurový účet v ČSOBčku a z ČSOBčky pošlu eura na XTBčko. A jak dlouho to trvá, tak v případě toho XTBčka dostat peníze z ČSOBčka až do cíle trvá třeba 3 dny, u toho DeGira to trvá 2 dny a u portu je to, nevím jestli hned nebo do druhého dne, myslím, že do druhého dne. Tak a tady jsem natočil tu transakci. Já to dělám přímo na mobilu, je to nejpříjemnější, takže nahoře mám aplikaci XTB, na kterou už jsem teda tím právě popsaným způsobem převedl asi 60 tisíc korun českých, které tam už jsou teda převedené na asi 2400 eur nebo tak nějak, takže postupně já to budu pauzovat, otevřu si aplikaci. Tak a v aplikaci tady jsou vlastně vidět ty 2 ETF, co kupuju. To nahoře je to EMIM a to dole je to IVDA. Vidím u nich vlastně, jaká je aktuální cena na trhu, to je EMIM stojí těch 34,830 a IVDA stojí 104,370 eura. Takže já půjdu teďka koupit to IVDA. Takže já kliknu na tu IVDu, vidím tady hnedka nákupní obrazovku, zadám si, že chci třeba těch 20 kusů, což je zhruba za těch 2000 eur a kliknu na buy. Potvrdím tržní objednávku a za chvilečku, tak jak to teďka bliklo po druhé, se mi to koupilo. Takže teďka už mám koupených těch 20 kousků a teďka jdu koupit ještě tu EMIM, takže zase za ten nějaký zbytek koupím asi 8 kousků. Ne, tak bylo to nakonec 10 kousků. 10 kousků kupuju, kliknu na buy, potvrdím objednávku
a mám nakoupeno. Tak já to tady trošku pozastavím. Jak vidíte, ono to není vůbec složité. Jakože nemusíte vůbec studovat ten graf nad tím, ten není vůbec důležitý. Jediné, co je důležité, je si tady zakliknout tržní objednávku a zvolit tam ten objem, to je kolik kusů, a kliknout na buy. Nic jiného opravdu není potřeba sledovat při tomhle jednoduchém způsobu investování. No a ta bezstarostnost na to mě právě hrozně baví. No a tím se dostávám do tabulky, kterou používám já pro vizualizování a zapisování si transakcí a potom modelování, kolik jsem na tom vlastně vydělal. Pro účely tohoto videa jsem si tu tabulku předvyplnil jinými daty, než tam mám já. Takže řekněme, že mám tady tabulku, do které jsem naházel ETF za asi 1,25 milionu. A takže je to jinak přímo ta moje tabulka, se kterou každý měsíc pracuju. Takže v levém sloupečku prostě vždycky nakonec zapíšu ETF, že prostě třeba 14.4. jsem koupil 26 kousků IVDA a 10 kousků EMIM, za kolik jsem je koupil a pak tam uvidím i ten zisk, kolik mám. Tady v pravé části pozoruju vlastně predikci, jaká bude hodnota portfolia v čase. Já pro predikování počítám, že každý rok se portfolio zhodnotí o asi 7%. Jak jsem už říkal, prostě nikdo neví, kolik to přesně bude, ale 7% je uváděno jako takový rozumný předpoklad. Pokud je třeba ta hodnota portfolia aktuálně 1 146 000, tak předpokládám, že za rok to vydělá asi 80 000 korun, příští rok to vydělá už 85, potom to vydělá 91 a mám to třeba promítnuté na 15 let dopředu, takže vím, že za 10 let se to hodnota portfolia zhruba zdvojnásobí, takže z milionu budou 2 miliony, za 15 let z toho budou 3 miliony. Když budu v 65 do důchodu, tak portfolio bude mít v ten moment hodnotu 11 milionů korun. Samozřejmě za těch 34 let bude 11 milionů korun mnohem méně hodnotných, než je dneska 11 milionů korun, ale bude to taky v té době slušná částka na nějaký důchod. Kromě toho, tady ještě mám sloupeček SVR, to je Safe Withdrawal Rate, který předpokládám 3,5%. To je trošku jiná částka, která je zhruba poloviční, která je teda přesně poloviční oproti té 7%. A to je částka, která se uvádí jako věčný příjem. Takže kdybych chtěl už v tento moment z portfolia každý rok vzít peníze a chtěl bych, aby tam každý rok přesně tolik aspoň peněz si mohl zase vzít, plus inflace, tak budu brát tu částku SVR. Takže na 1 146 000 portfoliu bych třeba aktuálně mohl každý rok si vzít 40 000 korun, což je třeba taková průměrná 13. výplata, by se dalo říct. Protože tento způsob investování je dost nudný, tak jako takovou hračku tady mám přepočet, kolik je to měsíční příjem pasivně, takže je to třeba, jako bych měsíčně dostával pasivně 6600 korun. Ale abych nedával takové hnedka nějaké odtržité číslo jako nějaký milion nebo tak, připravil jsem si příklad, že třeba zainvestujete 200 000 korun, které jsou asi 7 000 korun ročně a to je asi 583 korun měsíčně. Takže i pokud zainvestujete jenom 200 000 korun, tak si třeba každý měsíc můžete koupit předplatné na Netflix, předplatné na Spotify, nebo předplatné na YouTube, OnePlay, nebo Google Drive, nebo třeba basu piva, nebo 2krát za rok nějaké lepší běžecké boty, nebo každý měsíc dobrou večeři, anebo třeba jednou za rok pojištění pro auto. To vše bez vašeho přičinění, protože to přiroste samo. A pro úplnost ještě přidávám malý slajdík o danění. V Česku, i když se o tom moc často nemluví, máme strašně dobrou daňovou situaci kolem investování, protože na ETF máme takzvaný 3letý časový test. Takže ETF, které držím déle než 3 roky, to je třeba 3 roky a měsíc, nemusím vůbec danit. Ten zisk z nich je nezdaněný, takže zůstává mi v plné výši. Samozřejmě pokud bych chtěl i dřív prodávat než po 3 letech, třeba zainvestujete těch 200 000 a budete chtít peníze zpátky dřív, tak pokud budete mít příjem z celkového objemu do 100 000 korun za rok,
tak se to taky danit nemusí. Takže jsou to takové dvě berličky, které velmi pomáhají k tomu, aby investování bylo v Česku dostupné a zajímavé. Dobrá, doufám, že vám tento webinář nějak pomohl, že vám nějak třeba ukázal cesty, jak na to, nebo vás k něčemu inspiroval. Já ho uzavřu tady slajdíkem, kde doporučím 2 nástroje, které používám pro bezpečnost. Doporučuji každému třeba při zakládání účtů v bankách nebo u těch brokerů, kdybyste se k tomu odhodlali. Využívejte rozhodně takzvaný správce hesel neboli password manager. Tím hodně můžete ochránit bezpečí svých hesel. Já používám osobně Bitwarden, je to zdarma a ovládá se mi velmi dobře, funguje na Androidu, iOSu, Windowsu, všude. A pokud chcete ještě přidat second factor, tak místo SMS-ek já preferuju a zase doporučuji používat autentikátor, jednorázové hesla, takové ty čísílka, které se mění každou minutu. Já osobně používám Proton autentikátor, zase funguje na všech platformách a je zdarma. Určitě nepodceňujte zabezpečení a určitě používejte nějaký autentikátor a nějaký password manager. A to je všechno. Takže doufám, že vám tento krátký webinář nějak pomohl pochopit, jak se to dělá, jak to funguje a nabídl vám trošku rozhled do aktuální situace a nabídl vám trochu rozhled do světa investování. Pokud se chcete k něčemu z tohoto webináře nějak vyjádřit, tak klidně pošlete maila nebo zprávu a pokud bude zájem, tak natočím ještě něco dalšího. Ahojte!